Hradci Králové se o víkendu uskutečnil druhý ročník festivalu regionálních produktů, na kterém se představili 30 výrobců z Královéhradeckého kraje. Tohle považujeme za takové naše krajské rodinné stříbro, takže se snažíme tyto producenty propagovat. K tomu slouží tato akce, ale i spousta dalších. V rámci akce došlo také na předání titulu Regionální potravina Královéhradeckého kraje. Což je prestižní soutěž, která je určená pro potravináře z našeho kraje a která vlastně je pod hlavičkou Ministerstva zemědělství České republiky. Připraven byl také doprovodný program, hudební vystoupení, Sokolník, děti potěšily loutkové pohádky, Lev Gustík, Kouzelník a odpoledne byly také oceněny regionální potraviny. Zájem výrobců o soutěž regionální potravina Královéhradeckého kraje byl vysoký. Do letošního ročníku se přihlásilo 38 výrobců se 161 výrobky. Vítězové byli oceněni v 9 kategoriích a zároveň byly uděleny i 3 ceny hejtmana Královéhradeckého kraje. Výsledky soutěže naleznete na webu Krajského úřadu Královéhradeckého kraje nebo na hradeckralové.org.